V dnešních zprávách se podíváme do koronavirového rybníčku tady u nás. Globální, tedy světová čísla si necháme na pátek. Co teda je nového u nás v tom našem rybníčku? Počet nově nakažených opět stoupl, přesto je ale důvod k optimismu. To asi proto, že statistika nudaje má však cenné údaje a hlavně my nejsme součástí této statistiky, takže to je velice pozitivní. Tak tedy pondělí přineslo 63 nakažených koronavirem. Je to více než v uplynulých dvou dnech, nicméně podíl nových případů na počet provedených testů naopak klesl. Včera na COVID-19 zemřel jeden člověk. V pondělí laboratoře odhalili 63 nakažených, je to sice podstatně více než v sobotu a neděli, kdy bylo odhaleno 42 a 50 pozitivních případů, ale díky tomu, že stoupl počet provedených testů z nedělních zhruba 1300 na 3398, podíl nakažených k testovaným klesl z 3,86 setin procenta na 1,85 setin procenta. Nižší podíl byl naposledy minulý týden 17. června. Celkem bylo provedeno téměř 524 tisíc testů, které odhalily 10 561 nemocných COVID-19. Nyní trpí 2681 osob. Ve většině případů se jedná o mírný průběh. V nemocnicích je hospitalizováno pouze 132 pacientů. Během pondělí se uzdravilo 5 nemocných a počet zotavených tak stoupl na číslo 7543. Nemoci ale podlehl jeden člověk a počet úmrtí tak dosáhl 337 osob. Tak tímto skončil koronavirový svět a my se podíváme na zprávy od Boženky Weitingerové, na její svodku, která je z 22.6.2020 z nočních hodin. Ukrajina je připravena se obrátit na mezinárodní soudy kvůli Boeingu sestřeleného Íránem, říká Zelenský. Podle jeho slov nejde jen o vrácení černých skříněk, ale i o jiné sliby. USA pošlou Ukrajině javeliny. Americká armáda připravila k expedici na Ukrajinu náklad v rámci vojenské pomoci. Ukrajina potřebuje pomoc v otázce vztahů s Ruskem, říká Zelenský, poznamenal, že otázka hledání míru s Ruskem je složitá a zamotaná. Vědec informoval o tom, co všechno je potřeba pro hromadnou vakcinaci proti koronaviru. Klinické testy vakcíny vytvořené výzkumným centrem a ruským ministerstvem obrany na 18 dobrovolnících začaly 18. června. V Radě federace promluvili o novém výskytu koronaviru v Číně. Nové případy nákazy koronavirem zjištěné v Pekingu jsou velmi podivné. Určitě je tím nesmírně utěšil. Sluha národa přivezl obyvatelům domu, kde došlo k explozi citrony. Poslanec Tiščenko přivezl na místo katastrofy mnoho citrusových plodů. Potom šel hned pohovořit s Avakovem. Byla by ostuda i jen nést je za rakví, proč veterány ATO vyznamenávají plastovými pidi medailemi. Vojenský dopisovatel Dmitrij Štěšin říká, že to svědčí o přezíravém vztahu k vojákům, kteří šli zabíjet na Donbas. Rusko musí sympatizovat s pravicí na západě a nikoli s levicovou internacionálou, říká historik Grigorov. V Rusku nebudou pogromy a loupeže, ale Rusko potřebuje formování nových mohutných vlasteneckých národních sil v opozici i ve vládních stranách. Porošenko označil v interview pro CNN Ukrajinu za jednu z nejvíce proamerických zemí. Na počátku rozhovoru poděkoval USA, zdůraznil, že cítí podporu od obou velkých amerických stran. Rusko si nepřeje jednotu Ukrajiny a USA.
Na Ukrajině se rozrůstá skandál se zadrženým ruským špionem v uvozovkách. Podle informací ukrajinských tajných služeb kapitán naverbovaný Kremlem řídil loď během testů komplexu Neptun. Rusofobní převrat v Gruzii. Prostý lid už učinil svou volbu. Co se týče protiruské hysterie, v nejbližší době bude tato špinavá pěna spláchnutá. Projíždějí se tam tanky, probíhá válka. V rozhovoru pro české Halo noviny vyvrací krymský poslanec lži šířené západními médii o životě na Krymu. Krym nikdy nebyl součástí Ukrajiny. Navíc to, co bylo postaveno v době Ukrajinské sovětské socialistické republiky, nebylo celých 23 let vůbec udržováno a do infrastruktury se vůbec neinvestovalo. Jaký rozdíl oproti současnému Krymu s jeho novým mostem, novým letištěm, spoustou opravených a nově zřízených nemocnic a školek? V Rusku se šíří výzvy k bojkotu provozoven McDonald's kvůli šikování ruskojazyčných obyvatel na Ukrajině ze strany řetězce. Společnost si nejspíš neuvědomuje, že nejde jen o těch 90 provozoven na Ukrajině, ale také o 737 v Rusku. Škody vzniklé bojkotem by zde byly nedozírné. Navíc má společnost podobnou zkušenost z Číny, kde se také vměšovala do politiky a nesmírně na to doplatila. V New Yorku bude zbourán Rooseveltův pomník. Bronzový pomník amerického prezidenta byl odhalen v roce 1940 u vchodu do amerického muzea přírodních dějin. Tohle už není svatokrádež, ale totální idiotismus. Poslanec nejvyšší rady je šokován s neuctěním památníku vlasti matky v Kyjevě pomocí duhové vlajky symbolizující boj o nadstandardní práva nositelů sexuálních uchylek. Jestřáb John Bolton informoval o tom, v čem je Putin lepší než Trump. Putin je na každou schůzku perfektně připraven a postupuje vždy přesně podle připraveného plánu. Blíží se čas odplaty, KLDR chystá útok na Jižní Koreu. Mezikorejská smlouva na nejvyšší úrovni v Pchjongjangu byla označena za mrtvý dokument. Putin přijel do hlavního chrámu ruských ozbrojených sil, prohlásil, že památka velké vlastenecké války je pro Rusy naprosto svatá. COVID-19 v Rusku, počty nemocných se snižují, zemřelých je za 24 hodin méně než stovka. Celkové množství zjištěných případů se už blíží hranici 600 tisíc. V Radě federace vysvětlili, proč jsou změny ústavy důležité pro osud Krymu. Připomeňme, že 1. července se bude konat celoruské hlasování o změnách ústavy. Pokud bychom nepřistřihli křídla zlodějům, už by teď klečeli na kolenou, komentuje současné události v zemi Alexandr Lukašenko. Běloruský prezident prohlásil, že nedovolí silovou cestou řešit problémy, které je třeba řešit podle zákona. Smrt nacismu proběhla provokační akce u ukrajinského centra v Moskvě. Podle všeho byla akce věnována výročí začátku velké vlastenecké války, domnívá se známý vojenský dopisovatel Semyon Pegov. Trump chce sankcemi proti severnímu proudu 2 bránit Německo před Ruskem. Vyplynulo to z jeho slov na předvolebním shromáždění s jeho stoupenci. Putin položil kytici karafiátů k symbolu města hrdiny Kyjeva. Prezident Ruska uctil památku sovětských vojáků, kteří padli ve velké vlastenecké válce. Náčelník policejního oddělení byl zadržen za špionáž ve prospěch Ukrajiny. Podplukovník policie předával SBU tajné informace.
Žalobce požaduje pro režiséra Serebrenikova 6 let odnětí svobody. Zástupkyně ministerstva kultury vyjádřila souhlas s žalobcem v oblasti prokázání viny režiséra na rozkradení velkých částek rozpočtových prostředků. Mimořádná výzva. V Kyjevě likvidují nemocnice, jde o několik zdravotnických zařízení v ukrajinském hlavním městě. Nelhostejní Kyjevané vyzývají k podpoře lékařů demonstracemi v ulicích. Skutečné příčiny americké vzpoury a jak to vlastně všechno skončí, epidemie a sociální bouře jdou vždy ruku v ruce. Někdy částečně i oprávněné protesty jsou hojně zneužívány k primitivnímu rabování. K protestujícím černochům se přidávají i bílí, kteří tak činí hlavně ze sociálních pohnutek. Na to vše se pak nabalují násilné akce v podstatě kriminálních živlů. I po téměř 3 desetiletích každý třetí Ukrajinec, tedy 35%, lituje, že se rozpadl Sovětský svaz. Přitom polovina dospělých pamětníků Sovětského svazu už nežije. O čem to svědčí? Litují snad všichni, komu je přes 50, nebo litují i mladí, kteří Sovětský svaz nezažili? Před Majdanem litovalo 48% obyvatel. Porošenko prohlásil, že pro Ukrajince velká vlastenecká válka nezačala 22. června 1941. Toto datum označil za začátek krvavého konfliktu mezi dvěma totalitními režimy. V jehož důsledku přišla Ukrajina o 1 000 000 obyvatel. Za začátek války, kterou ovšem nazývá druhou světovou válkou, označuje březen 1939 v souvislosti s událostmi v Zakarpatsku. Za skutečný začátek války ale prohlásil září 1939, kdy si Hitlerovo Německo a Stalinův Sovětský svaz dělili sféry vlivu. K USA se blíží nebezpečný gigantický mrak prachu. Podle názoru vědců z NASA sobě tento jev skrývá nebezpečí pro lidi. Vyšlo najevo další v uvozovkách skandální prohlášení Donalda Trumpa. Pravděpodobnost třetí světové války by se snížila, kdyby Ukrajina měla proruského prezidenta. Toto měl prohlásit v jednom z rozhovorů s Angelou Merkel. Obyvatel kurské oblasti informoval o podrobnostech o policejním náčelníkovi Borzenkovi, který prováděl špionáž ve prospěch Ukrajiny. Obyvatel obce Solncevo před 2 lety málem zahynul rukou příslušníka ruské gardy Alexeje Tkačenka, který je Borzenkovým příbuzným. Neskutečná ostuda, byly zveřejněny nové části rozhovoru mezi Porošenkem a Joe Bidenem. Porošenko se před Bidenem neuvěřitelně plazil. Nejtrapněji působí jeho lísání a lichocení v podobě hlášek typu O, jak rád slyším zase váš hlas. Změny v ústavě jsou úderem proti nepřátelům Ruska. Bůh by měl napovědět srdci Rusů, jak hlasovat. Změny se týkají nejen územní celistvosti státu, ale také rodiny, kultury, zdraví, sportu, ale také Boha, ruského národa jako státotvorného subjektu. Ve Spojených státech si každý 9. občan myslí, že v druhé světové válce bojovaly Spojené státy proti Sovětskému svazu, respektive Rusku. 5% si dokonce myslí, že nepřítelem byla Čína. Jen 63% ví, co byl holokaust. 12% toto slovo vůbec neslyšelo nebo neví, co znamená. Nejtragičtěji dopadla otázka na význam dne 8. května. 42% vůbec neví, že se ten den něco oslavuje. Dalších 27% něco tuší, ale nevědí, co přesně má tento den symbolizovat. Moskevský starosta Sergej Sobjanin hovořil o nové etapě rušení omezení v Moskvě od 23.6.2020.
Zachraňte naše zadky, byl zveřejněn kompletní přepis nových záznamů rozhovoru mezi Bidenem a Porošenkem. Poslanec Andrej Děrkač zveřejnil nové přepisy jejich vzájemných rozhovorů. Chybí důležité informace. Během soudu o MH17 vystoupila obhajoba podezřelých. V Nizozemsku po přestávce byla obnovena slyšení ohledně Boeingu sestřeleného v roce 2014. Obhajoba požaduje, aby byli vyslechnuti svědci, kteří viděli dvě stíhačky v okamžiku sestřelení MH17. Prokuratura se příliš křečovitě drží verze sestřelení raketou Buk. Zelenský odmítl jet na přehlídku do Moskvy, informoval o tom v interview pro kanadský list Globe and Mail. Světová zdravotnická organizace komentovala důležitý výzkum italských vědců ke koronaviru. Koronavirus byl odhalen v odpadních vodách. V otázce původu viru to ale nic nemění. Jak donutit McDonald's ctít naše práva? Proč Rusové prozatím prohrávají? Oleg Tsaryov se ptá, zdali další rusofobní provokace v řadě je podporou rusofobních názorů ukrajinské vlády nebo pouhá náhoda. V nejvyšší radě navrhli, aby komunita LGBT byla postavena na roveň teroristů. Prohlášení bylo učiněno v souvislosti s odpornou akcí sexuálních zvrhlíků v kyjevské LGBT komunitě Kyiv Pride. On by si přál hrát roli oběti, Zelenský prohlásil, že nemá zájem pronásledovat Porošenka. Nejvyšší představitel Doněcké republiky Denis Pušilin se obrátil na Zelenského v souvislosti se situací na linii dotyku. Konstatoval, že Kyjev opět vsadil na realizaci silového scénáře. Neexistují bývalí pracovníci KGB. Porošenko odpověděl na nové nahrávky svých rozhovorů s Bidenem. Úspěch partnerství Ukrajiny a USA byl a nadále zůstává otázkou života a smrti. Zelenský vyzval, aby byly v uvozovkách přehodnoceny ukrajinské dluhy. Pandemie koronaviru změnila svět a všechny země na to musí reagovat podle jeho představ patrně tím, že jedny oběti koronaviru odpustí dluhy jiné oběti koronaviru. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace z výběru ze svodky od Boženky Weitingerové, která byla ze zdroje Ruskaja Vesna. A teď máme na řadě příspěvek od doktora Ivana Davida, který má podtitulek Povídání o přírodní rozmanitosti. Že mizí z přírody živočišné a rostlinné druhy, o tom není pochyb. To ale neznamená, že jakákoliv akce, která je deklarována jako pomoc přírodní rozmanitosti, je skutečně užitečná pro ohrožené druhy. Vedle toho je dobré se zamyslet, zda má mezi ohrožené druhy patřit i člověk. Má zahodit svůj vývoj a vylézt na stromy a zalézt do jeskyní? Neměl by spíš využít vědecko-technického pokroku k udržitelné existenci nejen živočišného druhu Homo sapiens, ale i jeho kultury, aby zabránil její degradaci? Včera 22. června se konalo setkání členů výboru pro zemědělství a rozvoj venkova s komisařem pro životní prostředí, oceány a rybolov Virginiusem Sinkeviciusem. Tématem byla biodiverzita neboli přírodní rozmanitost. Po 20-minutovém úvodu komisaře měli možnost pohovořit minutu a půl koordinátoři frakcí a pak po minutě ostatní členové výboru. V českém překladu jsem jako koordinátor frakce Identita a demokracie řekl toto. Nejen podle oficiálních zpráv, ale také jako turista a bývalý amatérský entomolog pozoruji během posledních 50 let zřetelný úbytek rozmanitosti v
přírodě. V dokumentech Evropské komise nalézám seznam cílů a zdůrazňování jejich důležitosti, ale nic o proveditelnosti a efektivnosti. Některá opatření jdou proti sobě, například navrhované omezení chovu hospodářských zvířat snižuje možnost hnojení organickými hnojivy, tím snižuje výnosy a zvyšuje potřebu orné půdy, je méně koprofágního hmyzu a s ním mizí ptáci, kteří se jím živí. Navíc půda ztrácí schopnost pojímat vodu, nebo bezvýhradná ochrana vlků, vider a kormoránů likviduje nejen hospodářská, ale i divoce žijící zvířata. Máme odpovědnost nejen k přírodě, ale i k hospodářství a jsme povinni nakládat hospodárně se svěřenými penězi. Všechny peníze ve veřejných fondech patří občanům, ne poslancům nebo úředníkům. První otázka. Máte pro své ambiciózní plány na utrácení veřejných peněz projekty, u kterých byla potvrzena efektivita, kde je možné si to ověřit? Druhá otázka. Jakým systémem mají být fondy rozdělovány? Třetí otázka. Jak byly cíle projednány se zástupci států, od kterých se očekává plnění požadavků? Čtvrtá otázka. Nakolik vede podpora biodiverzity v Evropě k ničení přírody v zemích mimo Evropu? Pátá otázka. Jak bude kompenzováno zdražení zemědělského hospodaření a snížení výnosů? Boj za přírodní rozmanitost je součástí programu Green Deal, tedy zelený úděl, na která má jít v novém víceletém finančním rámci asi třetina všech peněz. Jak je z členských států dostat, o to se vede spor. Na první pohled zní zelený úděl bohulibě. Všichni přece máme rádi přírodu. To jen na první pohled. Ani mě, pokud bych nebyl ze své činnosti obeznámen, by nenapadlo, že neexistuje vůbec žádný projekt, tedy skutečný plán, co je kde potřeba udělat, jakým způsobem, v jakém pořadí a navíc s předem známým výsledkem. Existují dokumenty plné vzletných frází o potřebách a cílech, ale žádný projekt. Bude se tedy postupovat eurounijním způsobem. Vyberou se peníze, dají se na hromadu, úředníci napíší výzvy, třeba záchrana mokřadů, ochrany vlků, odškodnění majitelů zavřených elektráren, dotace na nákup elektromobilů. A o peníze se budou hlásit čilí zájemci, kteří napíší, co hodlají v té věci činit. Peníze jim budou přiděleny nebo jejich žádosti zamítnuty podle kritérií stanovených bruselskými úředníky. Funguje to skvěle, známe přeci budování fotovoltaických elektráren, cyklostezek, po nichž skoro nikdo nejezdí, rozhleden, z nichž není nic vidět a tak dále. K tomu připočtěme korupci a její ozdravný vliv na společnost. Je to jako stavět dům bez projektu a najímat řemeslníky, aby realizovali práce podle vlastní fantazie a bez ohledu na ostatní. Dlužno konstatovat, že jsem obdržel k věci přírodní rozmanitosti velmi rozumné stanovisko od Ministerstva zahraničních věcí České republiky. Obávám se, že je pro Evropskou komisi a zelené fanatiky zcela nepřijatelný. Na své otázky jsem nedostal odpověď, protože komisař byl vyzván předsedou, aby odpovídání na otázky zkrátil a komisař se rozhodl své vystoupení zkrátit právě o odpovědi na moje otázky. I tak jsem se dozvěděl mnoho zajímavého, například, že omezení hnojení a používání chemických postřiků zajistí kvalitnější produkci, takže ji zemědělci budou moci prodávat dráže a navíc budou občané zdravější a tak se ušetří na zdravotnictví. Jednou z cest, jak snížit přírodě škodlivou a zdraví nebezpečnou živočišnou výrobu, je zákaz reklamy na masné výrobky. Příště se budu věnovat zelenému údělu systematičtěji, aby si občané uvědomili, kam nás vede Evropská unie. Vážení a milí posluchači, a tím skončil příspěvek od doktora Ivana Davida a zároveň i bleskové zprávy ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát, přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne i poslech pořadů. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.